Dobrý den, jmenuji se Josef Štícha a podnikám více jak 20 let. V prvopočátku jsem začal podnikat s kancelářským nábytkem a jako kancelářský servis. Od roku 2000 jsem první prodejnu potravin otevřel v obci Zvíkovec. Potom postupně se to tak rozmohlo a v současné době mám v pronájmu 35 prodejen. Více jak 10 let jsem členem družstva Esomarket a postupně několik prodejen jsem do této sítě přihlásil. Bez této pomoci nebo tohoto způsobu začlenění bych nemohl vůbec dál podnikat a konkurovat současnému trendu, to znamená hypermarketům. Služba lidem je to opravdu doslova a do písmene. Mám prodejny, kde máme tržbu 30, 40, až 50 tisíc měsíčně. Máme otevřeno 2 až 3x do týdne, někdy 4x, někde celý týden, ale jenom v dopoledních hodinách. Je to opravdu služba starým lidem, kteří nemohou nikam dojet a vlastně nakupují u nás. Díky členství v Esomarketu máme výhodnější ceny a jsme schopni lidem nabídnout lepší ceny. V obci Cekov ta prodejna je malinká, byla udělaná přímo pro mě a vlastně my tam fungujeme již 3. rokem. Je to zhruba asi 100 obyvatel, tržba kolem 50 tisíc. Jsem rád, že opět se k tomu postavila tak, že vlastně neplatíme žádný nájem a pouze si platím prodavačku a veškeré náklady spojené s prodejem. Vzhledem k tomu, že mám takovouto síť prodejen, děláme si vlastní logistiku a vlastně u nás se 2 až 3x týdně zásobují prodejny. Když není možné objednat napřímo zboží na prodejnu, převážíme z jiných větších prodejen zboží v tom množství, které je potřeba a které lidi potřebují a koupí. Tak z větších prodejen vlastně můžeme rozdělit zboží na menší prodejny, tak pošleme třeba půl salámu nebo kilo šunky a vlastně tím docílíme široký sortiment i na malé prodejny. Na těch malých prodejnách převážně jsou ty základní komodity, jako je cukr, mouka, olej, pivo. A k tomu ke všemu samozřejmě používáme i další věci právě díky převozům na kusy. To znamená, koupíme balení 20 kusů a tam pošleme 5 jogurtů, tam 2 jogurty, podle toho, jak je to potřeba. Největší problém v současné době je sehnat kvalitní prodavačky. V mnoha případech využívám důchodců, důchodkyň a k tomu ke všemu ještě osoby, které jsou zdravotně znevýhodněné a dělají na kratší úvazek. Když vezmeme situaci ve jiných prodejnách, které jsou samozřejmě větší, pak tam máme otevřeno na celý den a funguje to jako standardní prodejna. V době, když jsem obchodoval s kancelářskými potřebami, tak jsem musel kupovat drogérii na celá balení, aby jsem měl levnější nákup. Z toho důvodu jsem otevřel 2 prodejny drogérie a pak vlastně nastal ten boom s těma prodejnama smíšených zboží. V loňském roce jsem otevřel 3 prodejny a musím se přiznat, že v současné době jsem opět osloven, jestli bych zachránil nějakou vesnici. Zvažuji, protože velký problém je sehnat prodavačku. Výhoda je, a já pořád podporuji to, že tradiční trh je kontakt se zákazníkem, osobní kontakt se zákazníkem, kdežto moderní trh, tam jste jenom stroje, tam jste pokladní, nic víc, přijdete tam, tam jste stroje zákazník a nikdo se o vás nestará. A tak to je vlastně pořád taková ta inspirace jít dál. Motto úplně nejjednodušší je ničeho se nebát a jít tak, jak si to myslím, že se to dělám a dělám to správně nebo nedělám to správně, ale hlavně se snažit dělat službu lidem a oni přijdou. Děkuji za pozornost a v případě dotazů jsem vám k dispozici.